Cody Art and Production uvádí Druhá světová válka den po dni. Září 1941. Pondělí 1. září. V Sovětském svazu se podařilo německým vojskům postupujícím z Norska dosáhnout jižního břehu Ladožského jezera a obsadit levý břeh řeky Nevy, spojující jezero s Finským zálivem. Leningrad tak je obklíčen ze všech stran, s výjimkou lodní dopravy přes jezero, je plně izolován od zbytku země. U Leningradu německá vojska armádní skupiny Sever dobývají klíčové nádraží ve městě Mga. Leningrad je tak v dosahu německého dělostřelectva. Na jihu od Kyjeva se sovětská vojska jihovýchodního frontu pokoušejí překročit Dněpr na jeho pravý břeh, ale jsou zatlačeni zpět německou armádou. V Berlíně je vydáno nařízení, že všichni Židé starší 6 let, žijící v Německu, musí nosit na oblečení žlutou Davidovu hvězdu, zatímco homosexuálové a Romové musí mít trojúhelníkové označení. Americká vláda oznámila, že dva těžké křižníky a 4 torpédoborce její atlantické flotily budou chránit lodní dopravu v Dánském průlivu mezi Islandem a Grónskem. V letecké válce bombardují letouny Luftwaffe přístav Hull, zatímco RAF se zaměřuje na Essen a Kolín nad Rýnem. Úterý 2. září. Německá vojska obsadila estonský přístav Hapsal. Jednotky 3. říše na severní frontě se dostaly do vzdálenosti 25 kilometrů od Leningradu. Na jihu 11. armáda pod velením generála Ericha von Mansteina při bleskové ofenzívě překračuje v dosud největší operaci tohoto typu řeku Dněpr a žene se ke Krymskému poloostrovu. V Itálii deník Il Popolo oznamuje, že Adolf Hitler a Benito Mussolini sdílejí ideu sjednocené Evropy a upevnění mezinárodních vztahů pod vedením Německa. Britská letadla bombardují Berlín a německá britský Newcastle. Ve Spojených státech pronáší prezident Roosevelt útočný projev s cílem uspokojit netrpělivý britský lid. Varuje v něm. Hitler rozpoutal násilí ve světě. My Američané musíme udělat vše, co je v našich silách, absolutně vše, abychom jej a jeho nacistické síly zastavili. V severní Africe je Tobruk opět ostřelován Rommelovým dělostřelectvem a Suezský průplav je prakticky zablokován bombami z německých letadel. Středa 3. září. Na východní frontě zahajují vojska armádní skupiny Jih klešťovitý útok ve směru na Kyjev s cílem obklíčit sovětská vojska. Generál, polní maršál Wilhelm Keitel, vrchní velitel německé branné moci, ubezpečuje velitele skupiny armád Sever, polního maršála Wilhelma Rytíře von Leba, že Hitler nevidí nic špatného na úplném zničení Leningradu.
Osvětimi v koncentračním a vyhlazovacím táboře na území Polska provádějí jednotky SS pokusy s plynem Cyklon B k Janovodíkem, jímž v plynové komoře zavraždí 600 sovětských válečných zajatců. Po úspěšném pokusu je přijato rozhodnutí o používání plynu v plánovaném vyhlazovacím táboře Osvětim-Březinka. V Norsku napadla bombardovací letadla z letadlové lodi Victorious s malým úspěchem německá zařízení v Tromsø. V Tokiu sděluje japonská vláda, že úsilí uspořádat konferenci premiéra prince Fumimaro Konoeho s americkým prezidentem Rooseveltem vyšla na prázdno. Čtvrtek 4. září. Na sovětsko-finské frontě dobyla finská armáda Beloostrov Valkeasari, důležitou železniční stanici a bývalý sovětsko-finský hraniční přechod před sovětskou invazí do Finska v roce 1940. Z politických důvodů odmítá finská vláda překročit svoji bývalou hranici a vstoupit na sovětské území. Generál Alfred Jodl, náčelník operačního štábu Wehrmachtu a hlavní Hitlerův vojenský poradce, navštěvuje velitele ozbrojených sil Finska, maršála Karla Mannerheima a pokouší se jej přesvědčit, aby finská vojska postupovala dál, ale tento odmítá. Leningrad trpí leteckým bombardováním a dělostřeleckým ostřelováním ze strany německých sil. Stalin odpovídá prostřednictvím sovětského velvyslance v Londýně na Churchillův dopis z 28. srpna. Podle sovětského vůdce Německo soustředilo veškeré svoje vojenské síly na invazi do Sovětského svazu a bylo by proto potřebné otevřít druhou frontu na Balkáně nebo v severní Francii. Pokud by se tak stalo, Hitler bude muset přesunout více než 40 divizí na nové válčiště a to by ulehčilo situaci na sovětském území. Návrh je ale Churchillem odmítnut, protože Británie nemá k takové operaci dost sil. V severním Atlantiku napadla německá ponorka U-652, americký torpédoborec USS Greer, doprovázející konvoj v islandských vodách. Po přijetí zprávy o tomto incidentu prohlašuje prezident Roosevelt. Od této chvíle kterákoliv německá či italská válečná loď, jež vpluje do vod důležitých pro naši národní obranu, učiní tak na vlastní riziko. Pátek 5. září. Leningrad je podrobován nepřerušené palbě německého dělostřelectva. Sovětské úřady vyhlašují ve městě stané právo. Estonsko je výjima ostrovů plně okupováno jednotkami armádní skupiny Sever. V Norsku ve fjordu u hlavního města Osla je bombardéry RAF napaden německý těžký křižník, nebo jak jej Britové nazývali, kapesní bitevní loď admirál Scheer. Ve Středozemním moři se odehrávají nad Sicilským průlivem a ostrovem Malta letecké souboje mezi britskými a italskými letadly. Z Francie odjíždí na východní frontu první kontingent dobrovolníků, aby bojoval se Sověty. V Iráku odsuzuje soud v Bagdádu v nepřítomnosti k trestu smrti Rašída Alího Al-Galjaniho a několik členů jeho povstalecké vlády, kterým se společně podařilo uprchnout ze země po porážce jejich vojenského puče. V
Sýrii Britové rozhodují, že vyšistický generál Henry Dance bude vyměněn za zajaté britské vojáky. Na Dálném východě v Tokiu premiér princ Fumimaro Konoe navštěvuje císaře Hirohita, aby se s ním poradil o jednáních s Američany. Sobota, 6. září. Ve svém hlavním stanu, Wolfschanze u Rastenburgu, vydává Hitler svoji směrnici číslo 35, ve které nařizuje armádní skupině Střed, aby se připravila k útoku na Moskvu. Operace pod kódovým názvem Tajfun bude zahájena poté, co budou ukončeny akce na Ukrajině. V jedné ze svých nejdůležitějších protiofenzív od začátku války dobývá sovětská armáda zpět město Jelňa. Americká nákladní loď Steel Seafarer, plavící se do Egypta, je v Rudém moři jižně od Suezu potopena německými letadly. Ropné embargo zahájené proti Japonsku Spojenými státy přivádí japonské představitele k úvahám o útoku na americké a britské pozice v Tichomoří. Premiér Konoe má nicméně pochybnosti o možnosti zahájit válku v říjnu v případě, že nebude dosaženo diplomatické dohody s Američany. Mezitím americký velvyslanec v Tokiu, Joseph C. Grew, varuje Bílý dům, že v případě, že japonské nabídky na urovnání nebudou přijaty, může být japonská vláda svržena vojenským převratem. Ale Roosevelt odmítá setkání s princem Konoem, dokud Japonsko nevrátí okupovaná území Číny a nezaručí se, že nezahájí válku proti Sovětskému svazu. Dosavadní jednání mezi oběma zeměmi jsou vedena zvláštním vyslancem, admirálem Kichisaburo Nomurou, velvyslancem Japonska ve Washingtonu Seburo Kurusem a ministrem zahraničních věcí Spojených států Cordellem Hallem. Neděle, 7. září. Jednotky skupiny armád Jih pod vedením generála Waltra Modela obkličují ze severu Kyjev, dosahují řeky Sejm, hlavního přítoku řeky Děsny, v Dněperské pánvi a obsazují město Černigov, Černihiv. Maršál Semjon Budjonyj, velitel jihozápadního a jižního frontu, společně s tehdejším politickým komisařem Nikitou Sergejevičem Chruščovem, odhalil strategii Němců, kteří chtějí jejich vojska vzít do kleští a rozdrtit je, a navrhují Stalinovi stažení vojsk generála Michaila Kirponose, velitele kyjevské vojenské oblasti. Stalin však ústup odmítá. Na severu vojska Třetí říše, která postupují z Norska, obsadila severní břeh řeky Něvy a přerušila železnici Leningrad-Murmansk. Sovětská baltská flotila tak ztratila poslední zásobovací spojení. Letouny RAF podnikají těžký bombardovací útok na Berlín. Je to již 51. nálet na německé hlavní město. Současně lehké bombardéry Douglas Boston, vyráběné ve Spojených státech, jako Douglas A-20 Havok, napadají německá letiště od Holandska až po Jižní Bretaň ve Francii. V severní Africe bombardují italské bombardéry Sidi Barani a Tobruk, zatímco německá letadla útočí na okolí Suezského průplavu. Na Dálném východě přijíždí do Singapuru kontingent britských bombardérů Bristol Blenheim, aby posílil letecké síly v Malajsku. Pondělí, 8. září. Luftwaffe získává kompletní kontrolu nad sovětským vzdušným prostorem. Tanky armádní skupiny Sever dosáhly města Petrokrepost, Schlisselburg u Ladožského jezera 30 km od Leningradu.
místní občané vybudovali kolem něj silné protitankové zátarasy. Maďarský regent admirál Miklós Horthy se setkává s Hitlerem v jeho hlavním stanu u Rastenburgu. Horthy žádá Hitlera, aby mohla být maďarská vojska stažena z fronty, protože jejich účast v bojích je v rozporu s rozhodnutím parlamentu. Stalin, obávající se, že etnické menšiny žijící v Sovětském svazu by se mohly připojit k armádám Třetí říše, nařizuje deportaci 600 tisíc jejich příslušníků z oblasti kolem Volhy. RAF opět bombarduje Berlín. Na Dálném východě zakládá Ho Chi Minh Ligu za nezávislost Vietnamu. Viet Minh. Její vojenský vůdce, pozdější generál Von Nguyen Giap, současně buduje ozbrojenou složku Viet Minhu, partizánskou armádu. Německé ponorky U-74 a U-552 dostihly konvoj SC-44 a v dalších dnech potopí 6 jeho lodí, včetně doprovodné korvety kanadského námořnictva HMCS Lewis. Úterý 9. září. Wilhelm, rytíř von Leeb, připravuje útok na Leningrad. Ke skupině armád Sever se připojily některé jednotky Modré divize, sformované ze španělských dobrovolníků. Po přísaze Adolfu Hitlerovi budou tito dobrovolníci, mnozí z nich členové falangistické strany, reprezentovat španělskou podporu boji proti bolševismu. Franco je přesvědčen, že jakmile Německo dosáhne úplného vítězství, Hitler se mu za jeho podporu odmění postoupením Gibraltaru, francouzského Maroka a alžírského Oranu a španělsky mluvících území. Pokračující bombardování a dělostřelecké ostřelování Leningradu, které musí jeho obyvatelstvo snášet, prohlubuje problémy spojené se zásobováním jeho 3milionové populace potravinami. Generál Georgij Žukov, velitel jednotek bránících město, nařizuje v odvetu za německé bombardování ostřelování německých pozicí z válečných lodí Maxim Gorký, Říjnová revoluce a Marat. V námořní válce je v severním Atlantiku napadeno v noci na 10. září vlčí smečkou Grónsko, konvoj SC-42 směřující do Velké Británie a při útoku je potopeno 6 lodí konvoje, 2 jsou vážně poškozeny. Středa 10. září. Hitler cestuje spolu s admirálem Horthym, maďarským regentem, z Rastenburgu na Malbork, blízko Gdaňska, aby ve městě navštívili gotický hrad, jeden z největších a nejpůsobivějších hradů v Evropě. V Sovětském svazu pokračuje nepřetržité obléhání Leningradu vojsky armádní skupiny Sever. Štáby skupiny armád Střed pokračují v plánování útoku na Moskvu. Stavka, hlavní štáb Rudé armády, nařizuje silám bránícím město, aby byli připraveni útok odvrátit. Tanky generála Heinze Guderiana v rámci armádní skupiny Střed, rozmístěné na východ od Kyjeva, dosáhla Konotopu v Sumské oblasti na severní Ukrajině. Stalin povoluje generálu Michailu Kirponosovi, veliteli kyjevské vojenské oblasti, aby jeho jednotky ustoupily k řece Děsně. Mezitím vydává maršál Gerd von Rundstedt rozkaz k zahájení útoku na Krym.
V norském Oslu vyhlašují německé úřady stané právo jako odpověď na různé dělnické protesty, které se zde odehrály. V hlavním městě slovenského štátu, Bratislavě, vydává vláda nařízení, jímž anuluje občanská práva 130 tisícům slovenských Židů. V Iránu nařizuje šách Reza, který je příznivcem Německa, svým jednotkám, aby zastavili boje se spojeneckými vojsky a abdikuje ve prospěch svého syna Mohameda Reza Pahlavího. Čtvrtek 11. září. V Sovětském svazu dokončují obrněné jednotky skupiny armád Jih klešťový obkličovací manévr u Kyjeva. Maršál Buďony si je vědom záměru německých vojsk, ale musí na Stalinův rozkaz vydat rozkaz k obraně uvnitř vytvořeného obklíčení bez ohledu na následky. Tankové kolony pod velením generálů von Kleista a Guderiana se po obsazení Konotopu chystají vstoupit do ukrajinského hlavního města. Buďony a politický komisař Nikita Chruščov žádají znovu Stalina o povolení stáhnout z Kyjeva vojska. Komunistický diktátor jim však odpovídá, že nedovolí, aby město bylo vyklizeno a vyzývá je, aby hledali způsob, jak jej ubránit. Později Stalin Buďoného odvolá a nahrazuje jej Semjonem Timošenkem, jmenovaným do funkce velitele Jihozápadního a Jižního frontu. Na severu je situace Leningradu zoufalá. Jeho obyvatelé začínají umírat hladem a zimou, zatímco německé tanky a děla jsou rozmístěny na Duderhovských výšinách, odkud kontrolují město. Ve Spojených státech ohlašuje prezident Roosevelt, že americké lodi dostali příkaz střílet jako první a ptát se až potom, aby byla zajištěna bezpečnost amerických výsostných vod. V bitvě o Atlantik potopili torpédoborce královského námořnictva HMS Remington a HMS Veteran při doprovodu konvoje SC-42 ponorku U-207 pod velením nadporučíka Fritze Meyera s celou posádkou. Pátek 12. září. Hitler odmítá plán generála Hanse Georga Reinhardta, velitele 4. obrněné divize armádní skupiny Sever, na dobytí Leningradu poté, co německé jednotky svedly nelítostné boje se sovětskými vojsky. Nařizuje, aby Leningrad byl vyhladověn a čeká, že se město samo vzdá. Ve městě jsou jedny z nejdůležitějších zbrojních závodů v Sovětském svazu. Začal padat první sníh a Hitler chce, aby jednotky ze severu posílily vojska, která budou útočit na Moskvu. Na jižním úseku fronty se tanky von Kleista a Guderiana setkávají u rovna 130 km od Kyjeva. Generál plukovník Eugen Rytíř von Schobert umírá při letecké havárii u Berislavu na Ukrajině. Nejprve má být obsazen Kyjev, potom Moskva. Tuto zprávu přináší Stalinovi sovětský agent v Paříži Leopold Trepper. V Norsku kolaborantská vláda Vidkuna Quislinga ruší mládežnické organizace a nařizuje, aby se spojili s mládežnickou organizací norské nacistické strany National Samling. Sobota 13. září.
Leningrad a Moskva jsou těžce bombardovány německými letadly. Armádní skupina Jih dosáhla předměstí města Lubny. Němci začínají odvážet ukrajinské ženy do Berlína a dalších měst na svém území, aby tam pracovali v továrnách nebo sloužili jako služky v německých domácnostech. Úřední místa nařizují, aby s nimi bylo zacházeno jinak než s normálními občany. Kromě jiných těžkostí smí například spát pouze na slamnících. V Rumunsku začíná protikomunistické tažení. Každý, kdo je označen za komunistu a dopustí se trestného činu, který je interpretován jako protistátní, může být bez soudu zastřelen. Za těchto okolností budou tisíce lidí beztrestně zavražděny. Vůdce vlámských nacionalistů z belgické strany Vlaams National Front Staff de Klerk prohlašuje, že jeho hnutí je ochotno sdílet osud německého lidu. Velká Británie oznamuje, že její ozbrojené síly ztratily mezi dubnem a zářím 1600 letounů. Delegace Spojených států a Japonska nejsou schopny dospět k oboustranně přijatelné dohodě. Prezident Roosevelt předkládá kongresu nový rozpočet na obranu a uvažuje o vyzbrojení obchodních lodí. Na Dálném východě končí čtyřdenní cvičení kombinovaných japonských ozbrojených sil v Tichém oceánu. Neděle, 14. září. Na jihu německo-sovětské fronty německá vojska bojující o Kyjev rychle dokončují obklíčení města. Dvě ramena kleští německých obrněných vojsk se blíží k městu Lochvice, kde se setkají. Na severu se sovětské jednotky pod velením generála Georgie Žukova, bránící Leningrad, pokoušejí neúspěšně prorazit obklíčení proti útokem na německá vojska v oblasti Schlisselburg. Estonský ostrov Muhu na severu Rižského zálivu je obsazen německými jednotkami po kombinovaném námořním a pozemním útoku. Britská vláda posílá do Sovětského svazu kontingent stíhacích letounů. Ve Finsku jsou při opravách v helsinských docích poškozeny sabotáží tři německé minolovky. Ve Spojených státech se snaží prezident Roosevelt o dohodu s dalšími politickými vůdci ohledně zmírnění zákona o neutralitě. Na tiskové konferenci prohlašuje, že Amerika nemůže žít ve světě, ve kterém dominuje Hitler. Současně chválí sovětský lid za jeho odpor vůči agresorovi. Lodi válečného námořnictva Spojených států dostávají rozkaz ke zničení ponorek státu Osi, pokud je lokalizují. Na Blízkém východě v Iránu dochází k povstání proti spojeneckým vojskům, která vstoupila do země. Pondělí, 15. září. Na severu Ruska se sovětské jednotky bránící Leningrad přeskupují, aby zastavili německá vojska útočící na město. Skupina armád Sever pronikla do Uricku na okraji Leningradu a dosáhla zde Finského zálivu, takže uzavřela obklíčení města. V Estonsku vstoupila na ostrov Sárema v Baltském moři na severu Rižského zálivu. Armádní skupina Jih uzavírá obklíčení Kyjeva. Generál Michail Kirponos dostává rozkaz držet Kyjev za každou cenu. Vrchní velení Wehrmachtu požaduje na Hitlerovi, aby vydal příkaz k urychlení vývoje řízených střel ve vývojovém středisku v Peneminde.
Vyhláška nutící nosit židy žlutou Davidovu hvězdu na oblečení je rozšířena na všechna území ovládaná Třetí říší. Stalin posílá Churchillovi další depeši, ve které požaduje větší a aktivnější pomoc Sovětskému svazu. Navrhuje, aby 25 britských divizí bojovalo na sovětském území po boku sovětských, když premiér odmítá otevření druhé fronty. To vše jen 3 měsíce poté, co byl Sovětský svaz blízkým německým spojencem. Letouny RAF bombardují Hamburg, Brémy, Cuxhaven a Wilhelmshaven. Úterý 16. září. Ve svém hlavním stanu u Rastenburgu se Hitler setkává s Otto Abetzem, velvyslancem Třetí říše v Paříži. Nacistický vůdce přikazuje Abetzovi, aby přesvědčil francouzské úřady k podpoře Německa při zničení Velké Británie. Za předpokladu, že bude spolupracovat, měla by Francie mít slovo při změnách v Evropě po skončení války. Na Ukrajině se setkávají jednotky von Kleista a Guderiana u města Lochvice a uzavírají tak v obklíčení téměř 1 000 000 sovětských vojáků v kapse kolem města Kyjev. Závěrečný útok na město začíná. Skupina armád střed se začíná připravovat k postupu na Moskvu. Na severu obrněné jednotky obsazují Strelnu na pobřeží Finského zálivu. Na Blízkém východě v Iránu po povstání, které je porušením podmínek příměří, obsazují spojenecká vojska Teherán. Americká vláda oznamuje, že atlantická flotila jejího válečného loďstva bude chránit konvoje obchodních lodí zemí, které dopravují zboží v rámci zákona o půjčce a pronájmu až do 26. stupně západní délky. Středa, 17. září. V okrajových čtvrtích města Kyjeva se odehrávají těžké boje mezi německými a sovětskými vojsky. Semyon Timošenko, velitel Jihozápadního frontu, povoluje vojskům stáhnout se z města, za což jej Stalin potrestá. Generál Kirponos nařizuje opustit svým jednotkám město za každou cenu. Je však již pozdě. Erich von Manstein nařizuje 9. armádě dobýt Krymský poloostrov. Maršál von Leeb, velící vojskům skupiny armád Sever, dostává od Hitlera rozkaz, aby přesunul 39. divizi k posílení armádní skupiny střed na frontě před Moskvou. Obyvatelé Leningradu jsou odsouzeni k smrti hladem. Führer má v Rastenburgu na návštěvě několik jemu nejbližších lidí, kteří s ním sdílí jeho názory na budoucnost Sovětského svazu. I ti nejnevýznamnější z chlapců naší rasy musí být nadřazeni jakýmkoliv původním obyvatelům. Americké válečné loďstvo posiluje svoje síly určené k doprovodu konvojů přes Atlantik. Země přebírá zodpovědnost i za ochranu lodí vyplouvajících z Halifaxu v kanadské provincii Nová Skotia a za lodní cesty u Islandu. Poté konvoje budou doprovázet kanadská plavidla, dokud jejich ochranu nepřevezmou Britové.
Čtvrtek, 18. září. Ústup sovětských vojsk z Kyjeva pokračuje. Generál Michail Kirponos je zabit na frontě. 15 000 jeho mužů se podaří z obklíčení prorazit pod silnou německou palbou. V bitvě o Kyjev se generál Heinz Guderian osvědčuje jako nejlepší taktik Třetí říše pro boj obrněných vojsk. Jeho kamarádi ve zbrani ho přezdívají Rychlý Heinz. V severním Rusku ve městě Leningrad se nedostatek základních potřeb stává nesnesitelným. Stalin vydává rozkaz, že se všichni občané ve věku 16 až 50 let musí podrobit intenzivnímu vojenskému výcviku. Bombardéry RAF útočí na elektrárnu Marzingarbe u města Bethune v severní Francii. V Středozemním moři potápí britská letadla dvě velké italské lodi naložené vojáky a zásobami určenými pro Afrika Korps. Ve Spojených státech předkládá prezident Roosevelt novelu zákona o neutralitě a požaduje 6 miliard dolarů na pomoc Velké Británii. Americká legie požaduje úplné zrušení tohoto zákona a zřízení amerických vojenských základen na Islandu a na Filipínách. Pátek, 19. září. 6. německá armáda pod velením generála polního maršála Waltra von Reichenau dobývá Kyjev po zdolání těžkého odporu více jak milionu sovětských vojáků. Ztráty Rudé armády činí po započtení mrtvých nezvěstných a zajatých vojáků přes 700 000 mužů, kolem 900 tanků, více jak 28 000 kusů děl a asi 340 letadel. Na druhé straně i německá armáda ztratila kolem 100 000 mužů. Po 45 dnech krvavých bojů je západní Ukrajina plně v rukou Němců. Na severu Sovětského svazu město Leningrad prochází těžkým ostřelováním a bombardováním. Mezitím musí vojska německého horského sboru Norsko pod velením generála Eduarda Dietla ustoupit pod tlakem sovětské armády po nezdařené operaci Stříbrná liška, jak byl nazván pokus dobít přístav Murmansk. Němci zde ztrácí přes 2000 elitních vojáků. V přístavu Aberdeen jsou vykládány první americké tanky určené pro Británii. M3 Stuart, v Evropě známé jako M3 Lee a M3 Grant. V Jugoslávii se poprvé setkají hlavní vůdcové odporu proti okupantům. Josip Broz Tito a Draža Michajlovič diskutují spolu o strategii boje s Němci. Politické rozdíly, které mezi nimi existují, brzy povedou k vnitřnímu boji mezi jejich odbojovými skupinami. Do přístavu britské základny v Gibraltaru proniká italská útočná skupina, dopravená sem ponorkou Scire, a potápí dvě zde kotvící obchodní lodi. Sobota, 20. září. V Kyjevě stále probíhají kruté boje. Moskva a Oděsa jsou bombardovány německou Luftwaffe. Britský premiér Winston Churchill nařizuje, aby Stalinovi byly posílány zprávy zachycené britskými zpravodajskými službami, které se týkají situace a pohybu armád na německo-sovětské frontě. Vjačeslav Molotov, ministr zahraničních věcí, je Stalinem jmenován do čela sovětské delegace na konferenci o dodávkách výzbroje mezi Sovětským svazem, Spojenými státy a Velkou Británií.
britské bombardéry útočí na přístav Štětín v okupovaném Polsku na pobřeží Baltu. V Paříži dochází k novému útoku na německé vojáky. Na oplátku je zastřeleno 12 Francouzů. V Atlantiku je napaden konvoj OG-74 plující z Británie do Gibraltaru. Ponorka U-124 potápí dvě lodi konvoje a další poškozuje. Další den padnou ponorce U-201 za oběť tři lodi. Na Blízkém východě je uveden do funkce prezidenta samostatné Sýrie Táč el-Dín el-Hasání. Na Dálném východě již japonské ozbrojené síly zničily Čankajškově čínské armádě 4000 letadel. Neděle 21. září. Na severu Ruska na Leningradské frontě použije Rudá armáda poprvé raketomety Katyuša, nazvané Němci Stalinovy varhany. Německá letadla pokračují v útocích na sovětskou flotilu v Baltském moři. Na jižní části fronty jsou jednotky říše blízko Azovského moře. Krymský poloostrov je odříznut. Ze Spojeného království se vydává nový stíhací bombardér de Havilland DH-98 Mosquito na průzkumný let. Je to jeho první bojová mise. Mosquito, mezi letci známý jako Mosí nebo Dřevěný zázrak, bude vyráběn v mnoha modifikacích a stane se jedním z nejhodnotnějších spojeneckých letadel. Svými vlastnostmi je zakladatelem nové kategorie stíhacích bombardérů. Na obloze nad Francií se skupina překvapených polských pilotů RAF poprvé setkává v boji s novým německým stíhacím letounem Focke-Wulf 190A, přezdíván Würgertüchtig, ale také ničitel. Tento jednomístní stíhací letoun doplňuje stíhačky Messerschmitt Bf 109 a dosáhne dočasně vzdušné nadvlády nad britskými Spitfirey prvních sérií. Němci do konce války vyrobí 20 000 těchto strojů. V bitvě o Atlantik německá ponorka U-201 námořního nadporučíka Adalberta Schnee potápí tři nákladní lodi z konvoje OG-74 plujícího z Británie do Gibraltaru. Pondělí 22. září. Na jihu Sovětského svazu se při bitvě o Kyjev podařilo vojskům maršála Waltera von Reichenau a tankovým skupinám generálů von Kleista a Guderiana úplně zničit některé sovětské jednotky a pokračují v operacích proti obklíčeným jednotkám Rudé armády, které se snaží uniknout z obklíčení. Porážky v bitvách o Umaň a Kyjev považují někteří vojenští odborníci za jedny z největších chyb ve vojenské historii, které Sovětský svaz stály 500 000 mrtvých, zraněných, zajatých nebo nezvěstných vojáků. Na severu v Baltském moři německé jednotky po vylodění na ostrově Sárema obsazují sídelní město ostrova Kuresáre. Zastupujícím říšským protektorem v protektorátu Čechy a Morava je jmenován SS Obergruppenführer Reinhard Heydrich, zvaný Kat, který bude na území českého státu provádět tvrdé represe. Z britské námořní základny Scapa Flow na Orkejských ostrovech vyplouvá na britském křižníku HMS London americko-britská mise,
která bude v Moskvě jednat o vojenské pomoci Sovětskému svazu. Pluje do Archangelska, odkud budou její členové do Moskvy přepraveni letecky. Král Jiří II. Řecký přijíždí do Londýna, kde stráví většinu času svého exilu. Úterý 23. září. Josef Goebbels, ministr propagandy Třetí říše, přijíždí za Hitlerem do jeho hlavního stanu u Rastenburgu ve východním Prusku. Po vítězství u Kyjeva je Hitler velmi spokojený. Poženeme bolševiky až do Charkova, říká. Potom přijde na řadu Stalingrad, řeka Don a Volha. Na severu zničíme ulici po ulici Leningrad, líheň bolševismu. Goebbels poznamenává, že se dozvěděl, že někteří generálové nedůvěřují Hitlerovým schopnostem jako vojenského stratéga. Jsou to akademičtí kariéristé, říká Hitler. A tím znovu ukazuje svůj despekt k profesionálním důstojníkům. Španělští dobrovolníci z Modré divize se podílejí bok po boku italských a rumunských jednotek na bitvě o Kyjev, která spěje ke svému konci. Vojska 11. armády generála Ericha von Manštejna nejsou schopna obsadit současně Krymský poloostrov a Rostov na Donu. A tak se Manštejn rozhoduje nejprve pro Krym. Než se ale dostanou na poloostrov, musí překročit Perekopskou úžinu, na které sovětská armáda vybudovala řadu obranných postavení k obraně oblasti Azovského moře a které je plné 15-metrových jam, známých jako hroby Tatarů. Středa 24. září. Po čtyřech dnech vytrvalých útoků letounů Luftwaffe na sovětské loďstvo v Baltském moři byla potopena bitevní loď sovětského námořnictva Marat, kterou se později podařilo vyzvednout a opravit, a poškozena bitevní loď Říjnová revoluce. Vojska armádní skupiny Jih jsou jen 50 kilometrů od Charkova. Mezitím tanky generála von Manštejna začínají svůj postup napříč Krymským poloostrovem, překračují step a zahajují tankovou bitvu s bránícím se protivníkem. V Jugoslávii Titovy partizánské jednotky obsazují město Užice, ve kterém se nachází významná zbrojovka, a vyhlašují na jeho a okolním území republiku Užice. V Londýně uvažuje generál de Gaulle, hlava svobodných Francouzů, o založení zastřešovacího orgánu francouzského odporu. Již 15 zemí se připojilo k Atlantické chartě vyhlášené Churchillem a Rooseveltem na konferenci v zátoce Placentia v Kanadě ve dnech 9. až 12. srpna. Japonskému konzulovi na Havajských ostrovech Nagai Kitovi je uloženo, aby rozdělil na plánu Pearl Harboru americkou základnu do 5 sektorů a do nich zakreslil přesnou polohu a počet kotvících válečných lodí v každém z těchto sektorů. Americká zpravodajská služba depeši zachytí, ale nevěnuje jí pozornost. Po ponorce U-371, která byla první ponorkou Kriegsmarine, vplouvají sem další německé ponorky právě v době, kdy začíná operace Halbert. Čtvrtek 25. září. Bitva o Kyjev končí. Vojska jihozápadního frontu jsou prakticky zničena. Maršál Gerd von Rundstedt nařizuje, aby při následovném postupu na Rostov byla klešťovitým obchvatem obklíčena sovětská vojska u Melitopolu.
Na druhé straně německá vojska postupující Krymem jsou zastavena sovětskou obranou. Tank T-34, možná nejlepší tank války, bránící sovětské obranné linie, ukazuje, že je schopen odolávat německé protitankové palbě. K armádní skupině Střed se připojují posily ze severní části fronty k útoku na Moskvu. Po celém okupovaném Sovětském svazu pokračují masové vraždy zaměřené zejména na židovské obyvatelstvo. Krutost německých speciálních jednotek, Einsatzgruppen a jejich pomáhačů, včetně některých důstojníků a vojáků Wehrmachtu, jakoby neměla mezi. V Oswiecimi v okupovaném Polsku pokračují experimenty s cyklonem B v plynových komorách. Rudolf Hess, velitel tábora, je přesvědčen, že plyn je hygienický a účinnější zabiják, jak říká. Jen krátký výkřik a vše je za námi. Americký ministr námořnictva Frank Knox prohlašuje, že zákon o neutralitě bude brzy zrušen. Pátek 26. září. Poslední vojáci bránící Kyjev zapálili po vstupu německých vojsk město. Ze svého hlavního stanu u Rastenburgu vydává Hitler příkaz k zahájení operace Typhoon, ofenzívy proti Moskvě. V srbské stolici ustavuje Tito vrchní velitelství Národně osvobozenecké armády, která má organizovat partizánské jednotky. Nepodařilo se mu k ní ale připojit partizánské oddíly Draži Michajloviče, vůdce četníků, což znamená, že obě skupiny budou proti Němcům bojovat samostatně. Válečné lodi Spojených států dostávají rozkaz chránit přátelská plavidla vplující do jejich vod. Za tímto účelem musí loďstvo vyhledávat a ničit německé a italské ponorky, které se podaří lokalizovat. Bývalý vojenský přidělenec amerického velvyslanectví v Berlíně, plukovník Truman Smith, který je osobním přítelem letce Charlesa Lindbergha, byl vyloučen z řad americké zpravodajské služby. Na Dálném východě japonská vláda v Tokiu potvrzuje svoji účast na tripartitní smlouvě a prohlašuje, že bude spolupracovat s Německem a Itálií na vybudování nového světového řádu. Sobota, 27. září. Německá vojska v Sovětském svazu překračují při svém postupu na Krym Pěrekopskou úžinu, která odděluje Sivašské jezero od Černého moře. Z okupovaného Československa odjíždí říšský protektor Konstantin von Neurath, kterého Hitler obvinil z příliš mírného zacházení s českým obyvatelstvem a nahradil jej Reinhardem Heydrichem. Ve Středozemním moři je torpédem z italského letounu Savoia Marchetti SM-84 zasažena a poškozena britská bitevní loď doprovázející konvoj na Maltu, HMS Nelson. Konvoj je pronásledován italskou flotilou pod velením admirála Jakina, ale podaří se mu uniknout. Na Blízkém východě je vyhlášena oficiálně nezávislost Sýrie. Ve východní Africe se vzdává britským vojskům 3000 italská posádka obklíčená ve Wolchefickém průsmyku.
Ve Spojených státech je na vodu spuštěna první loď třídy Liberty, která bude masově vyráběna pro obchodní loďstva spojenců. Na Dálném východě v Číně se odehrává bitva o hlavní město provincie Hunan, Changsha. Japoncům se nepodaří porazit armádu generála Cheng Chenga z Čankajškovy armády. Neděle, 28. září. William Aitken, baron Beaverbrook, britský ministr zásobování, a Everl Harriman, Rooseveltův zvláštní vyslanec do Sovětského svazu, přijíždějí do Moskvy jako hlavy americko-britské delegace k účasti na konferenci o vojenské pomoci Moskvě. Oba jsou krátce přivítáni Stalinem předtím, než ministr zahraničí Molotov slavnostně zahájí konferenci mezi třemi zeměmi, která má řešit nejnaléhavější problémy. Z Islandu vyplouvá první konvoj s označením PQ-1, naložený válečným materiálem z Velké Británie do přístavu Archangelsk na severu Ruska. Z Prahy prezident protektorátu Čechy a Morava dr. Emil Hácha, poté co je do funkce říšského protektora ustaven Reinhard Heydrich a zatčen ministerský předseda generál Alois Eliáš, posílá dopis Adolfu Hitlerovi, ve kterém zdůrazňuje svoji vůli spolupracovat s říší ve všech otázkách. Ale nyní již ztrácí nad zemí kontrolu a do konce války bude německou loďkou. Reinhard Heydrich zatím vyhlašuje v protektorátu stané právo. V námořní válce ztrácí v měsíci září Velká Británie ve Středozemním moři 3 křižníky a 4 nákladní lodi, zatímco dalších 9 lodí je poškozeno německými a italskými letouny a ponorkami. Pondělí 29. září. Velení německých jednotek, které obsadili Kyjev, obvinilo místní židy a komunisty ze zapálení města. V odvetě vojáci SS zastřelí v Rokli Babí Jar téměř 34 tisíc židů a pohřbí je v hromadných hrobech. Rudá armáda zahajuje na jižním sektoru fronty řadu protiútoků. Všechny jsou ale německými vojsky odraženy. Členové vrchního velení sovětských ozbrojených sil stavky navrhují Stalinovi, aby jednotky, které ještě zbyly v Oděse, opustily město. Hlavní část konference o dodávkách zbraní Sovětskému svazu, konané v Moskvě, končí. Spojené státy a Velká Británie nabízejí Sovětskému svazu tolik pomoci, kolik jen budou moci vyrobit a přepravit do země. Někteří vysocí představitelé německého vrchního velitelství OKV navrhují Hitlerovi na poradě v jeho hlavním stanu u Rastenburgu, aby byly německé operace v Sovětském svazu zastaveny do příchodu jara příštího roku. V protektorátu Čechy a Morava je uplatňováno stané právo, vyhlášené před 2 dny. Paní Clementine Churchillová, manželka ministerského předsedy, zahajuje v Londýně sbírkovou kampaň na pomoc lidu Sovětského svazu, kterému budou v průběhu celé války zasílány léky a zdravotnické vybavení. Ve Washingtonu prohlašuje ministr zahraničních věcí Cordell Hull zástupcům tisku, že je pro změnu zákona o neutralitě. Úterý, 30. září 1941. Obyvatelé Leningradu, obleženého německými vojsky,
se snaží zajistit své zásobování potravinami lodní dopravou přes Ladožské jezero. Na středním úseku fronty jsou dokončovány přípravy k operaci Tajfun, německé ofenzívě proti Moskvě, která začne za dva dny. Vojska o celkové síle zhruba 73 divizí stanou proti 85 divizím Rudé armády. Obrněné jednotky generála Heinze Guderiana povedou pravé křídlo útoku a budou postupovat ve směru na Orel a Briansk. Na jižní části fronty tanková skupina generála Evalda von Kleista míří na Rostov a útočí na Dněpropetrovsk. Sovětský odpor je minimální. Německé úřady v Berlíně oznamují, že při operacích v Sovětském svazu již zahynulo více než 100 000 německých vojáků. V Londýně oznamuje premiér Churchill dodávku tanků do Sovětského svazu. Za ministerstvo zásobování slibuje Lord Beaverbrook dodání výzbroje z dodávek ze Spojených států, určených původně pro Británii v počtu 1800 stíhacích letadel, 2250 tanků, několika tisíc kulometů a armádní výstroje a oblečení. V českém znění Alfred Strejček. Překlad Martina Matoušková. Odborná korektura inženýr Bedřich Mrázek. Zvuk a režie českého znění Ondřej Konvička. Produkce Jan Lenděl. Pro Kodiart and Production vyrobil Pegasfilm SRO.